tak nic. Vidět. 6, 7. Ty vole. Tak dobrá, mušu. Ty vogo. Jak to musí jít Pálky? Já zdal do vzduchu vrché pálky se to pinknu. Spider-Man preskočil kontajner, narazil do tyči. Poveda. Topí. Háž mi to. Ty vole. Nerob. Koukej tak. Jo, jak jsem to mám zpět. To máš branku. To má dlouhší cestu, ale... To je A pravda. Hedviga na nás furt čumí z okna. Potom Hedviga není naša mama. Taká uchylná sousedka. Ukaž jej barák. Ukázal. Číslo domu jaké. 303. Já jsem odvedl gule. Viděl jsem, že oni mají číslo... Viděl jsem, že oni mají číslo 303. Doufáš mikro. Už je minuta. Už natáčam minutu, Gabko. Pojď, bum, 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 bum. Já svíčky, jak věcípa. Au! Vogo. Ten pavuk. Ty vole! Má hlava. Jo, tak to mi to preletělo. Kameraman išel skoro do nemocnice. Koukejte na tu loptu. To mi skoro trefilo do hlavy. Už by nebyl kameraman, ale zničený pacient. Kameropacient. Gabko, kameropacient. Ale to proti na vozíčku by byla počilná. Ano, tady by jsem iba seděl, chilling. To keď tady byl... Gabko, už bude končit videjko. Natočíme další. OK. Koukejte poslednýkrát. Jdeme další. Ne, Tam ty to. OK. Tak čo,